Teď budete mít volno a já mezi tím můžu trošku říct něco, když se připraví muzika folklorita a sbor Oskar Ušak k tomu vývoji těch majstrových kapel. Teď se můžete napít, jestli chcete. Teď už ten hud, aj, je to na léte. Já musím říct, že ještě na základní škole ve Velké pořídila paní učitelka Severová dětské školní muzice Martina Hrváčka basu. A protože jim to hraní moc dobře šlo, tak ředitel Strážnického gymnázia majstra přesvědčil a vyšel studovat strážnice majstra, to je pro vás, kdybyste chtěli něco rajec, protože tam chtěl mít muziku, jinak majstr mířil do pomyslovky, že jo? Takže hráli potom ve Strážnici, to bylo Strážnické gymnázium, bylo vždycky děvčata, pojďte, já tak právě mluvím, abyste mohli elegantně nastoupit, jo? Můžete tak a samozřejmě po jakémsi roce, když jste myslím po gymnáziu musel dělat napojení, že jo, protože vaši nechtěli vstoupit do JZD a neměl jste dobrý posudek, jak se říkalo. A já jsem musel nastoupit dokonce na kordánu dělat ústavu, protože já jsem měl rok pauzu a tak samozřejmě naši hledali něco, co bych nenapil doma a něco dělal, tak je našel takovou dobrou prácu, ústavu, to byla rachot hrůza, já jsem vždycky s tam došel a měl jsem hlavu, jak to se říká co. Ale nakonec mě vyspobodil Nečas, Jaromír Nečas, který oni zájeli na pojedy primáša, protože tam odešel primáš, oni měli primáša, tak zájeli primáša pro muziku. Tak to šli za mě, jestli bych nešel. No já samozřejmě s velikou radostí a tam to bylo skvostné. Tam jsem celý den seděl, psal noty, hrál, zpíval, večer zkoušel s muzikou a potom se souborem, to bylo nádhera. To byly krásné roky. Nebohužel, potom jsem se přihlásil na vysokou školu, naši už vstoupili do družstva, ale mě vzali, tady byl takový pět roků v Brně. A tam byla Jančíková, myslím, muzika. Tam, když jsem došel, tak tam samozřejmě Dušan s Dušem mě hned odchytli, že jdu k Jančíkové muzice. Tam byla muzika, to byl Jančíka, vynikající muzika. Tak oni nás tam, mě tam zarambovali a tak jsem s tím Tondu Jančíkem prožil zase pěkných 5,5 roku ve škole, kde jsem samozřejmě jezdil s těma po zájezd do první zájezd byl v Rakousku, kde byl návštěva Novotného prezidenta a my jsme tam hráli jako muzika. Já vím, že muzikanti nám využili, a tam byl samozřejmě takový raut a byla tam fláška štoku. Ale samozřejmě Martin schovali to do husli, ale do futrála, alebo někam do toho tašky. Tak já jsem to schoval samozřejmě a potom, když jsem došel dávat muzikantů zavdat, tak měl jsem plné nohavice štoku. Ale je fakt, že oni vás trošku je tam trápili, že jste musel hrát na basu a to vás moc nebavilo, že na basu se nedá primovat. Žádné cifry, že přesně tak. Ale dostaneme se potom dál těm dalším muzikantským sestavám a než začne hrát muzika folklorika, tak já připomenu jenom jednu myšlenku z knihy Majstrovým 70. rám to napsal jeho ten druhý bratranec Dušan Honý, významný zpěvák a profesor na muzikologii, že vždycky obdivoval, jak se Martin dokázal vypořádat s různými odchody svých muzikantů a vždycky se oklopoval mladýma muzikantama. A tady ti mladí muzikanti mají takovou odnož, která se jmenuje muzika folklorika a s nimi zpívají dámy, nevěsty, děvčata a tak dál. Zboru Oskar Ušak, tady víte, co to je Oskar Ušak, zasejte si to na zahrádku, za 400 roků vám to bude dávat kroz. Jdu na jí!
Potom vyskočil, potom jednu chytil, tancoval si ho za zpátky a zas hrál.
Já jsem říkal, proč to je pár muzika. Zpívat a tancovat. Umíš to? Martinko, ty si asi hovoril o tom mojom dědkovi. On to ovládal dobře a bol taký maličký postavy jako ty. A já jsem vždycky obdivoval, jak ty malí ľudia dokážu být velký muzikanti. Škoda, že jsou o něčo vyšší.
soukromí muzika, na které se dá vlastně říct trošku, že jsou svým způsobem i žáky majstra Hrbáče, protože po smrti primáště Jarka Miškarinka je Martin Hrbáč, který učil. A to je muzika Petra Mičky, který měl včera ten vynikající nápad, který musím ocenit, že se vzdal svého pěveckého sola ve prospěch Jardy Smutného. Jarda dlouholetý basista, muziky Martina Hrbáče, veselanou všem známý sběratel písní, harmonikář a basista, má totiž taky na stará kolena, pak za všechno bude 85 let, vynikající pěveckou formu, pojď se ukázat, a zaspívá vám možná poprvé zavěstění na kanálu, že jste máli většinu života jako solista. A je výborné, že má k tomu ten papír, protože je fakt, že Jarda občas slova plete, ale teď je nesplete a očekávám hudný zážitek. Vldovca bych nechcela, toho bych se bála, že by ta nebožka za dverama stála. Že by ta nebožka za dverama stála. Thank you.